Dobrý den, vážení diváci. Světový finanční systém vytvořený západem a jeho majiteli bank rozhodně není v pořádku. Krachuje banka za bankou a opět se vše má záplatovat z veřejných peněz. Přičemž větší ryby požírají malé a opět se zúžuje skupina superbohatých manipulátorů, kteří touží po světovládě. Dnes se proto chceme podívat na základní principy světového finančního a bankovního systému a to zejména na pozadí bankovního skandálu jedné z rozhodujících evropských a světových bank Credit Suisse. V souvislosti se stále sílícím blokem států BRICS a Šangajské organizace pro spolupráci, pak také chceme upozornit, že nerespektování tohoto vývoje nám do budoucna rozhodně nepřinese nic dobrého. Ve studiu vítám našeho pravidelného hosta, politologa, a mimo jiné, taktéž specialistu na světové finance Jana Kembla. Vážený Jene, jak je to s těmi světovými financemi? Zkus velmi stručně popsat, jak ten světový systém, v jakém je teď, v jaké současné době je ve stavu, jestli vůbec je použitelný. Ještě? Pokusím se odpovědět velice krátce. Vedle opravdových bojů se veřejnost jen plíževě a částečně dovídá, že se zřejmě něco děje v bankovským systému, myslím. Současně je jak politiky, tak i média ujišťována, že žádné nebezpečí nehrozí, že vše je pod odpovědnou kontrolou vlád. Podobně se jeví i probíhající krize a řešení z Credit Suisse. Veřejnost je informována, že se krize zažehnala. Tím, že bude převzata největší švýcarskou bankou. Jejím největším konkurentem současně. Ten však evidentně váhá, zda převezme vše dobré i vše špatné. Já si myslím, že bude muset převzít i to špatné a proto jsem přesvědčený, přesvědčen, že řešení není správné a bude mít velké následky. No tam je zajímavé, že z veřejných peněz máme zase opět zaplatit my, daňoví poplatníci, švýcarští a vlastně potažmo všichni. Zase to, co spáchali, spáchali management a majitelé. To znamená, že oni nemají prakticky žádnou odpovědnost. Oni mohou jakkoliv vykrádat vlastně ten světový finanční systém a nikdy tu odpovědnost nenesou. Vždycky se zase řeknou o veřejné peníze a křičí, že se zhroutí celý systém a že se to musí zaplatit tímto způsobem. No, a k tomuhle se dostanu k té odpovědi, ale chtěl bych jenom připomenout, abychom pochopili vůbec, jo, co se ve světě děje, je třeba si uvědomit, že ovlivňování běžné politiky se děje velikostí dluhu a pohyby cen se zlatem. Za druhé, je potřeba si uvědomit, že máme tři druhy kapitálu. Je to kapitál fyzický peněžní a dluhový. Nebudu se teď zmiňovat o těch rozdílech. Další věc je to zlaté zlato. Jeho realita se zlatým je taková, že se státy snaží získat svoje zlato zpět, ne všem se to však daří a proto vznikají problémy a napětí a také nedávno uskutečněná nová regulace, cen se zlatem a s, s těmi poukázkami na koupy zlata. Je to kvůli tomu, aby se omezil vliv spekulantů v přirozeném tržním prostředí, které by v podstatě vedlo buď k hyperinflaci nebo hyperdeflaci, anebo totální ztrátě kontroly, Americké politické moci nad děním na trhu a s dolarem. To je jedna věc taková. Druhá věc je emisní právo. Emisní právo je věc, o které se ve veřejných médiích prakticky nikde nepíše a je třeba si uvědomit různé rozdíly. Jsou banky re rezervních změn, které mají své emisní právo, ale emisní právo se koordinuje, protože žádná rezervní změna nemůže udržet svoji hodnotu, když se ta hodnota jiné měny změní. Čili tady vidíme jako velikánský velký problém a kromě toho chci připomenout specifiku anglických bank. To znamená, je rozdíl mezi emisním právem Bank of England a mezi emisním právem třeba těch čtyř skotských bank. Proto máme i ve veřejném prostoru pro některé vědoucí, některý, někteří vědoucí používají i označení židovská libra, islámská libra dokonce, jo? ale to je téma na, na další věc. Čili tímto chci naznačit, že převzetím, Převzetím banky Credit Suisse, jejím největším konkurentem, se prakticky finanční místo Švýcarsko transformuje do finančního centra USB. A to je velice důležitý, důležitý fakt, důležitá skutečnost, která zapadá i do té do ztráty švýcarské suverenity v tradičním slova smyslu. No však také Švýcaři se bouří, ale to, že vlastně se pohltí tato banka, která byla svým způsobem ikonická, je, je také zajímavé i z jiného hlediska. Přece některé arabské státy odmítly platit dluhy za, za, za tu banku, protože k tomu nemohli. No zvání. s touhletou A... bankou je to velice <laughs> zajímavé i proto, že ten krach, který skuteč, ve skutečnosti už se stal, zvýhodňuje akcionáře proti držitelům dluhopisů banky a prostě okrádá vkladatele, kteří mají teda nějakou naději, jo, na, že z, nějakých fondů se dostanou k tomu, co tam si uspořili. V Evropě, v Německu je to z těch 100 000 euro a já nevím, je to ve Švýcarsku, ale v podstatě jde o to, že Saudská národní banka odmítla financovat kredit Swiss protože ten problém s ní trvá již dlouho, je insiderům velice dobře znám a protože se mění celá struktura financování ve světě, včetně možnosti ovládnutí velkých částí trhu pomocí islámského financování. No právě, protože ty si odborník na islamské financování, tak zároveň víš něco o tom, jak se vlastně ten finanční svět právě těch islámských států přiklání dnes k Číně. To je dosti rozhodující, protože státy BRICS, jak už jsme říkali, a vlastně ta šangajská organizace pro spolupráci dnes získávají stále, stále větší díl každým dnem vlastně té moci politické a ekonomické. K tomu islámskému financování jenom chci říct jednu věc: že v Evropě měly západní banky, ať už to byla Barclays v Londýně nebo HSBC, ty měly už v 90. letech první operační okno na, na islámské financování. Tady o tom vůbec nikdo neví. Za druhé, já jsem sám zažil v před svém pobytu v Malajzii, jak funguje islámské financování, jak funguje Islámská rozvojová banka a jak myslí dokonce v té době žena, která byla předsedkyní Malajské národní banky jako moslemka. Čili já si mohu představit, že islámské financování bude se ještě rozvíjet, protože je založeno na obchodu a ne na půjčování peněz. A jakékoliv financování v islámském systému je založeno na hotovosti, nikdy ne na úvěru. A to třetí, co je velice důležitý si uvědomit, a to bude i součástí třeba ty nové měny BRICSu, je sdílená odpovědnost za zisk a ztrátu. Tohle náš západní systém vůbec nedovoluje ani takovou představu. No tam se staly peníze zbožím, vlastně a tady se jde o to, jak říkáš, aby se skutečně obchodovalo a vytvářel se nějaké hodnoty. Ano, jedině obchodováním s hodnot, stvořením hodnot, jo? Hmm. Lze pochopit oč se jedná v islámským financování nebo v celém systému. Takže i v tom financování nebo v tom světovém finančním systému se dnes láme v podstatě chleba a dá se říci, že vytizí právě tento pohled a ne tedy ta, ta, ta stará mašinérie, která tady neustále jenom vytvářela další a další problémy, úroky z úroku, úroky z úroku, z úroku a tak dále. Tak to i bude, protože svět, který se teď rodí, bude založen na výměně na obchodu, na tvoření trvalých hodnot a na sdílení odpovědnosti. To platí už potom i tu politiku Číny, kde se mluví o komunitě sdílené budoucnosti lidstva. To sdílení je velice důležitý, protože znamená účast ve výhře, ale i prohře. A v západním finančním systému je to vyloučeno. Čím více čím víc bankrotu tím větší prémie si berou manažeři. To je absurdní. Až dneska e, finanční ústav ve Švýcarsku zakázal vyplácet pracovníkům banky prémie. Hmm. že trest jednou nemine. Milí, já ti moc děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další setkání u cyklu O čem se mlčí.